Nothing gone. Gone. Oh, nejde trefit! Vize vyhrány! Vize vyhrány! Wow! Nice guys. Wow, vize vyhrány! On běží jak NPCčko, ten deb... On běží, normálně, takhle tak běží na auto, ten brain dead. Hoši! On... Co udělal ten bus... On si hodí molly, on si hodí po flash a... Wow, takhle tam, takhle vyskočí po mně. Normálně, hej, to je taky gumák. On je tady. A nechci ke... Oh, ty pi... Já jsem se posral, ti říkám. Ty pi... Moje srdce pi... Tak ty si děláš prdel. Kde je trailer to play? Musel posrat normálně. Another one. I got the fuse.